Já jsem moc ráda, že jsme mohli v Telči uspořádat tuhle mezinárodní konferenci Aktuální trendy a budoucnost v energetice a jsem ještě radši, že přijali pozvání i naši partneři z Rakouska, kteří se s námi podělili o svoje zkušenosti. Konference se konala v rámci projektu Smart Accelerator, kdy energetika je jedním z hlavních témat, kterému se v tomto projektu věnujeme. Téma energetiky je určitě tématem, které rezonuje celým světem, Evropou, Českou republikou a logicky i krajem Vysočina. My vnímáme toto téma velmi intenzivně hned z několika důvodů. Tím prvním a zásadním je samozřejmě příprava našeho území na jednu z největších energetických staveb, kterou bude dostavba, respektive výstavba nových zdrojů v jaderné elektrárně Dukovany. To znamená, naším cílem je připravit celé to území především z hlediska dopravní infrastruktury, ale také se na to připravit i z hlediska dalších socioekonomických dopadů. V kraji Vysočina samozřejmě v tuto chvíli velmi intenzivně komunikujeme i obnovitelné zdroje, to znamená, je to téma, které zajímá podnikatelský sektor, ale samozřejmě také starosty a občany. To znamená, i v tomto případě, co se týká větrných elektráren a fotovoltaických elektráren, tak se to točí v kraji Vysočina. No a pochopitelně se bavíme i o nových zdrojích, především o vodíku. Nechceme zůstat jako Vysočina pozadu, proto jsme vlastně byli zakladateli a signatáři Vodíkové Vysočiny, kde spolu s Vysokou školou polytechnickou v Jihlavě a dalšími partnery, především z biznesu a ze statutárním městem Jihlava, se chceme věnovat tématu vodíku, to znamená výrobě a budoucnosti. Takže to jsou všechno témata, která prostě pro Vysočinu jsou důležitá. Já myslím, že dneska už se tak jako ustálil výraz energetického mixu. My víme, že to prostě nepostavíme na jednom zdroji, že musíme kombinovat. Pochopitelně strategie celonárodní je postavená hodně na jádru, to znamená, jaderná energetika pro nás je velmi významná, ale na druhou stranu si uvědomujeme, že jsme se zavázali i jako Česká republika k nějakým klimatickým cílům, které nás prostě v rámci Evropské unie zavazují. Proto se musíme postavit i k větrným elektrárnám a dalším alternativním zdrojům, které prostě budou naplňovat bezuhlíkovou strategii energetickou. Já a energie. Já jsem velký fanoušek obnovitelné energie, ale samozřejmě mám úplně nejradši tu energii lidskou, když to z těch lidí vyloženě září.